Ahoj, dneska se podíváme na tuhle hromadu knížek. A nebude to haul, to znamená knížky, které jsem si pořídila, ale bude to unhaul. To znamená, že tohleto, to, co jsem teď položila, jsou knížky, které nejspíš vyřadím ze své knihovny. Myslím, že asi každý, kdo miluje knihy, zná tohle ten problém. Kupujete si pořád nové a nové a nové a knihovna se plní a plní a plní a najednou zjišťujete, že máte relativně málo místa. Já jsem se dostala do toho bodu, kdy jsem se rozhodla, že je prostě čas na to vyřadit některé knížky. Protože zastávám ten názor, že pokud mě knížka nezaujala poslední třeba 4 roky, tak mě asi jako nezaujme ani v následujících 4 letech, takže asi nejspíš je čas poslat jí dál. Zároveň, pokud už jsem nějakou knížku četla a necítím takové to nutkání přečíst ji znova, tak je asi taky celku zbytečné ji mít doma. Takže jsem prošla obě dvě své knihovny, respektive 3, a našla jsem několik knih, které si myslím, že pošlu dál a najdu jim lepší domov, kde si je budou lidé číst a opečovávat s láskou a nebudou chudáci jenom ležet nečtené. Jako první tady máme Tajné deníky Charlotte Bronteové od Siri Jamesové. U této knížky si nejsem úplně 100% jistá, že ji chci vyřadit, protože jsem ji viděla u Ohany, myslím, když dělala bookshelf tour a vím, že tuhletu autorku chválila, ale já tuhletu knížku mám doma už hodně dlouho a mám s ní trošku problém, že se k ní prostě asi nedokopu. Jedná se vlastně o fiktivní příběh o reálném člověku, což znělo zajímavě, ale teď, když nad tím jak přemýšlím, tak to ve mně spíš vzbuzuje jako otázku, proč to vlastně číst, když vím, že to není reálný, ačkoliv je to o reálném člověku. Takže tato knížka nejspíš pokutuje z mé knihovny někam dál. Jako další tady mám knížku Edith Piaf od Filipa Kruka. Nevím, jak se to správně skloňuje, je to asi francouzské jméno, od Filipeho možná, Kruka, nevím. Já jsem jednu dobu měla období, kdy jsem hodně poslouchala Edith Piaf, měla jsem oblíbené některé její šansony, ale nikdy jsem tuhle knížku nepřečetla, mám ji doma už si myslím tak jakože 5 let nejspíš a asi už ani nepřečtu. Je to vlastně o životě Edith Piaf a já úplně už necítím nutkání zjišťovat, jaký byl její život. Takže tato knížka taky odejde z mé knihovny. Pak tady máme knížku, kterou jste mohli vidět v nedávném videu a tou knížkou je Pár vzhůru od Gary Van Haase. Tato knížka nebyla vůbec špatná, už jsem ji přečetla. Pokud by vás zajímal můj názor na ní, tak vám tady dám odkaz, vám tady vyjde taková ta lišta, kde se můžete podívat, co jsem na to, co jsem si o této knížce myslela, když jsem ji přečetla. A tam asi pochopíte, že to byla fajn knížka, ale nemám k ní nějaký jako hlubší vztah, takže si myslím, že ji asi už nebudu číst znova, asi určitě ne. Takže tato knížka taky poputuje za lepším osudem. Umři znovu od Tess Gerritsenové. Tato knížka mi přišla jako dáreček v jednom balíku, když mi přišly knížky, že tam byla prostě navíc. Myslím si, že to bylo od knihcentra, ale já jsem si tuto knížku prostě neobjednala. Je to kriminálka a já kriminálky nečtu, takže je docela jako zbytečný mít doma, protože vím, že si ji nepřečtu, takže Umři znovu bude odům dál. Kdo mě sledujete už trošku díl, tak možná už asi víte z některého z předchozích videí, že já jsem měla období, kdy jsem se zajímala o diplomaci, o mezinárodní vztahy a z toho důvodu jsem si koupila i tuhletu knížku, která se jmenuje Jak se dělá prezident Spojených států amerických a je to knížka od Miloše Krejčího. Tato knížka je z toho období, což znamená, že to je tak asi jakože taky 6-7 let zpátky. A nikdy jsem ji nepřečetla, myslím si, že ji nepřečtu, protože má touha vědět víc o mezinárodních vztazích, o politice a konkrétně o amerických prezidentech, jak si vyprchala. Takže myslím si, že všechny tyhle ty pány na titulce pošlou taky pryč. Takže čau.
No a s politikou se pojí další knížka a ta je od Václava Klause, Rok první. Jsou to projevy, články, eseje našeho bývalého pana prezidenta a zase, jak už jsem říkala předtím, prostě období, kdy mě politika zajímala, tuto knížku jsem taky nepřečetla, protože mě asi politika nezajímala tolik, jak jsem si myslela. A tohleto je součást jako hodně velké, rozsáhlé, nechci říct, že série, ale jakoby souboru knih, které popisují jednotlivé roky vládnutí pana prezidenta. A já točí nejist už nebudu, takže pa. A máme tady další knížku, která se objevila v minulém videu. Kdo z toho věděl, tak už možná tušíte, o kterou knížku se bude jednat. A je to tato knížka. Řekni vlkům, že jsem doma od Karol Rivky Brantové. V tom předchozím videu jsem vám říkala, co si o této knížce myslím. A z toho vám asi myslím si je jasný, proč tuto knížku chci poslat dál. Já nevidím žádnou šanci na to, že bych si tu knížku přečetla ještě někdy znova. A je taková trošku tlustší, takže mi zabírá hodně místa v knihovně, takže tohle bylo docela snadné rozhodování. Dům na páté Avenue od Candence Bushnellové je knížkou o životě na páté Avenue. Kdo by to byl řekl? Já jsem tuto knížku nečetla, dostala jsem ji jako dárek od kamarádky a dlouho jsem váhala, jestli tuto knížku vyřadit nebo ne. Já totiž jsem četla od Candence Bushnellové, teď nevím, že knížka jmenuje, ale prostě nějakou její předchozí knížku a ta se mi líbila. A když jsem dostala tuto knížku, tak jsem si říkala, jo, dobrý, fajn. Zkoušela jsem ji číst a nešlo to a kdykoliv po ní sáhnu, tak necítím radost z toho, že bych ji měla číst, ale cítím spíš povinnost, že to byl dárek a že bych si tu knížku teda jako měla přečíst. Ale dospěla jsem k tomu názoru, že prostě si ji nepřečtu a myslím si, že to ta moje kamarádka, která mi ji dala, takže to pochopí. A doufám, že se mě nebude zlobit, promiň Tinko, jestli se koukáš. Ale nějak mě úplně nezaujalo to, abych si četla drby o lidech z jednoho domu na páté Avenue a je to zase taková jako relativně tlustoučká knížečka, takže se uvolní místo na nějaké další. Jako trochu mě to mrzí, protože třeba ta obálka je hezká, ale já prostě vím, že bych se do toho asi nedonutila a hlavně se do čtení nechci nutit a chci si čtení užívat. Takže Candence Bushnellová bohužel opustí mou knihovnu. Tak a jako další, tady mám celou jednu sérii a jsou to tyhle ty čtyři tlusté knížky, velké knížky. Je to série Město snů, nebo minimálně prostě první díl se jmenuje Město snů, pak ty ostatní jsou prostě ty následující tři díly. Je to od Beverly Sverlingové. Ty knížky mají hezkou obálku. A mně se líbí už jenom na pohled. Já jsem si tohle tu sérii kupovala na databázi knih. Myslím si, že jsem ji od někoho kupovala, že asi na databázi knih. Takže mě zaujal právě první díl. A říkala jsem si, že rovnou si koupím všechny ostatní, protože až to budu číst, tak se mi to určitě bude líbit. Takže ať můžu jako pokračovat plynule ve čtení hned po tom prvním díle. Bylo to v tu dobu, když jsem četla sérii Luxus od Anny Godbercenové, která se odehrávala v New Yorku, teď nevím v kterém století, nechci vám tady jako věšet bojíky na nos. Ale prostě někdy v minulosti, relativně jako, no ne, dost vzdálený, ale tak století zpátky, dvě, teď si nepamatuju, asi století myslím, asi jedno století zpátky. A když jsem narazila na tuhletu sérii, tak jsem si říkala, fajn, tyjo, to je ještě jako, ještě promakanější, to je prostě ještě delší, tam to bude víc. Je to o počátcích New Yorku a o životě několika, nevím si desítek, prostě nějakých lidí v New Yorku. Mělo by to být hodně obsáhlé, jak můžete vidět, prostě velká knížka. Ačkoliv těch stránek je 500, což jako zase je docela jako trošku na 500. No to je jedno, ale prostě jako v porovnání s hlavou vidíte, jak je velká.
A já se tak nějak nemůžu dokopat k tomu, abych o té knížce sáhla. Aspoň po tom prvním díle, abych zkusila, jestli se mi teda bude líbit nebo ne. A nejsem si jako úplně jistá, jestli ji přečtu, ale zároveň si nejsem úplně jistá, jestli jako ji mám dát pryč, protože pořád jako cítím lehké zaujetí tím tématem, o kterém tato celá série je, ale zároveň prostě jako úplně necítím takovou tu potřebu to číst hned teď, což u spousty knížek mám. Takže tadyhle u té série, těch čtyřech dílů, které jsou prostě úplně mega tlustý, ale jsou jako pěkný, mají i hezky sladěný hřbety. Já bych vám to dala sem, ale já to mám přes ruku. Moment. Momento, por favor. No, teď to mám přes ruku, tak to také si možná vidíte. Tady vidíte, jak jsem manuálně zručná. Typický gimplák. V životě nedělám nic rukama. Tak, ha, už se mi to povedlo. Jak můžete vidět, tak i jako na pohled je to hezký, když jsou ty knížky v knihovně. Je. No, tak zabíjej. Takže tady u těch jsem taková nerozhodnutá. Myslím si, že to asi možná ještě nechám chvilku uležet. A pak prostě, když po nich nešáhnu, já nevím dokdy, tak prostě půjdou. Už jako jsou jedním krokem ze dveří, tak uvidíme, jestli jako teda jednou nohou ze dveří, tak uvidíme, jestli tu nohu posunou zpátky do dveří, jakože ne zpátky do pokoje, anebo prostě uvidíme, jestli teda ty knížky budou pryč, ale jako uvažuji o tom, že je asi pošlu dál. To byly teda všechny knížky, které mám momentálně na svém seznamu předat, prodat, odnést, prostě si jich tak nějak jako vzdát. Těch knížek není málo. Dám to rychle zpřijet. 8 půjde určitě. Plus ty 4, který jakože nevím, jestli půjdou. Což je 12 knížek. Myslím si, že to je jako hezký číslo. A počítám, že tak nějak na podzim knihovnu proberu znova. Možná už i v létě, protože si budu organizovat. O čemž vám natočím video. Takže na to se můžete těšit. Ale myslím si, že jako i tak. Prostě zbavit se 8 knížek, což je takhle velký štos, tak je docela úspěch u někoho, kdo má knížky rád a nerad se jich vzdává. No, ale to je teda tak nějak všechno. Každopádně, proč vám tohle video ukazuju, tak jednak protože je prostě důležitý vidět, že i ostatní lidi se zvládnou vzdát knížek, což kolikrát pomůže člověku k tomu, aby si řekl, jo, prostě dokážu to ostatní, dělám to taky. A zároveň, pokud byste chtěli některou z těch knížek, tak já je asi všechny dám na databázi knih. Takže když tak dole v popisku budete mít odkaz na můj profil, kde se můžete podívat na jakoby, tu záložku bazar a případně si ode mě koupit, kdybyste některou z těch knížek chtěli. Já neříkám, že jsou ty knížky špatný, ale prostě jako, třeba jsem je nečetla, takže jako já tratím, že na tom, že nepřečtu skvělý příběh, ale prostě každýho zajímá něco jiného. Takže tak. S tím, že bych vás chtěla poprosit, pokud jste četli Město snů, tuhle tu sérii, tak mi určitě dejte vědět, jestli teda stojí za to nebo ne. Přijde mi, že o této sérii skoro nikdo nemluví, takže asi není úplně nejznámější, ale kdyby se náhodou našel někdo, kdo ji čet, prosím, pište honem dolů do komentářů, jestli stojí za to, anebo jestli ne. A možná to přispěje k mému rozhodnutí číst nebo poslat dál. Tak a já už zmlknu, protože se snažím v poslední době všechna videa dělat co nejkratší. Moc mi to nejde, ale snažím se. Takže, mějte se hezky. Děkuju moc, že jste se na tohleto video podívali. Jsem nadšená z toho, že na YouTube se blížíme k 700 odběratelům, což je pro mě úplně neskutečný, nepředstavitelný číslo. Ale ohromně mě to těší, takže za to vám taky moc děkuju. Fakt si toho vážím a vždycky mi to vykouzlí už mě v nartek, když to číslo vidím. A není to o číslech, ale prostě je to hezký, když vidíte, že zajímáte prostě 700 lidí skoro. Zajímá je váš názor na knížky, vaše postřehy z cestování a tak dál. Takže za to vám moc děkuju. Tak ale teď už vážně, mějte se hezky, hezky čtěte, užijte si každýho dne a uvidíme se v dalším videu. Do té doby, čau.